kapitola 10, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a vyber správné řešení. Tak příklad, vybrat správné řešení. První příklad, 6 plus 3 rovná se 7. To není o 3, to je jenom o 1, to nebude. 8 to je o 2 větší jak 6, to taky není. 6 plus 3, tak to je 9. Tak, Spočítal jsem? Ne, ne, já jsem nepočítal, já jsem hádal a odhadoval jsem výsledek. Já mám spočítat, ne hádat a odhadovat. Takže 5 plus 5, já vím přesně, že je to 10 a na tyhle dva výsledky se ani nepodívám. 4 plus 4, kolik? 8. I hned vybírám. Podívám se na něco z odčítání. 6 bez 6, 0. Ještě si vemu tušku, teď jsem ji neměl v ruce. Tak, 10 minus 0. 0 nebo 10? 10, že jo? Tady už bych zase hádal. 8 minus 7. 1. Takže prosím vás, počítat tak, jak je to v zadání a nehádat a pěkně s křížkem vybrat správné řešení. Jasný? Tak se dejte do práce.